Ásová pila Pilous ARG 250 Plus SAF, hydraulický poloautomat. Robustní litinové rameno je osazené pilovým pásem o velikosti 27 x 0,9 mm. To umožňuje jak sériové řezání plných materiálů, tak i dělení jakostních materiálů. Velmi vysoký plynule nastavitelný rozsah řezných úhlů 60 stupňů vpravo, a 45 stupňů vlevo je optimální pro pohodlné dělení materiálu pro zámečnické konstrukce. Moderní koncepce ramene pilového pásu zaručuje vysoké řezné rozsahy při kolmých řezech i při dělení pod úhlem. Tento pilous je vybaven robustním litinovým svirákem s hydraulickým upínáním. Svirák je posuvný vpravo za pilový pás. Po posunutí sviráku je možné natáčet rameno na úhly vlevo do 45 stupňů. Stroj je vybaven silným motorem na 400 V s bezúdržbovou šnekovou převodovkou. Ke stroji se dodává doraz do délky 500 mm. Jedná se o hydraulický poloautomat. Po stisknutí jediného spínače se provede celý řezací cyklus. Upnutí materiálu, zapnutí pilového pásu, provedení řezu, zastavení pilového pásu, zvednutí ramene do původní nastavitelné horní polohy a rozepnutí sviráku. To ve spojení s hydraulickým posunem pilového pásu do řezu podstatně zvyšuje produktivitu řezání, zvláště u plných materiálů. Všechny funkce je možné ovládat samostatně. Posuv materiálu je ruční. Typy označené SAF, což je i tento typ, je vybaven silnějším motorem a frekvenčním měničem, který umožňuje plynnou regulaci rychlosti pilového pásu v rozsahu 15 až 90 metrů za minutu. Optimální nastavení rychlosti pilového pásu podstatně zvyšuje produktivitu stroje, přesnost řezu a životnost pilových pásů. Regulace tlaku sviráků je u všech typů Pilous ARG SA ve standardní výbavě. Nyní vám předvedeme poloautomatický cyklus.